Clash of the Stars, mediální trénink a vážení. Nás zajímá ten mediální trénink, já jsem si udělal malinkatý soupis počas toho, co jsme se na to dívali. Huhu. buba byl můj nejvíc nejlepší kamarád, tak to je huhu. Zbytečný, hele, pustil kokino při tréninku, divím se, že nepustil kokino tady při tom mediálním tréninku. Jeho soupeř Rybka, namachrovaný, pochlubil se tím, že ho trénuje Žralok a Samir, nevím, jestli se chtra chlubil, nebo jestli se chtěl politovat, eee, každopádně jo, Rybka má navrh, totálně, určitě, 100% má navrh. Chára versus Natan. Chára velmi dobrý silný, silný údery, ale třeba nedržel ramena nahoře, jo, nebyl takový svížnej, na tam mě přišel hodně připravenější, hodně do toho víc zapálený. Corleone a Bukis, tak to byl dobrý vtip. Ti jdou proti Michálkovi, Honzi Michálek, a Korleone, ještě jako dobrý, takový neúplně přesný údery, ale celkem dobrý. Bukis, márnost. Hele, kdyby na lapě byla moucha, tak ji Bukis ani nevyplaší. To bylo hodně zlý. Honzi Michálek přišel mě dobře připravený, přišel mě najetý a myslím si, že. Hele, tak Pokud v tom zápase udělají tu chybu, že půjde Bukis první, tak skončíme za 10 vteřin. Bude po zápase. Bukis neudělá nic. Bukis nemá jak Honzi o Michalka ohrozit. Takže pokud si ho Honzi Michálek zatáhne do druhé strany klece, tak ho tam rozmaraští a udělá z něho želé. Juřička versus Samir. Juřička mně přišel neskutečně nabitej. Neskutečně nabitej. Dobrý, silný údery, ramena nahoře, práce, a ajskyčle má se vším, paráda. Samir, Nechci ho podceňovat, ale to, co ukázal na tom mediálním tréninku, mi přišlo, že je to tak jako trošku tuška. Tuška, jako tuštička, ok? Ale, ale v pohodě, v pohodě. Jo, může záměrně ukazovat něco horšího, než v reále do pravdy předvede. Absolutně bez diskuze. Lukáš Novby. Tak, to je dobrý úlet. Lukeš nepředvedl absolutně nic. Jo, špatná koordinace pohybu, špatná koordinace rukou, úder zero, práce jakákoliv nikde, to je prostě v minuse, neohrabaný, kdo čekal něco jiného, tak je blázen, samozřejmě novby, palec nahoru, za A, neskutečně zhubnul, zapracoval na sobě, za B ty údery jsou aspoň trošičku lepší, taky to není žádný kouzlo, ale už tady podle toho mediálního tréninku je jednoznačně vidět, že novby má nahoru, má navrh nad standu Lukeše. Kdo by taky neměl. Já si myslím, že tam by to zvládla i Čeky možná. Ale, ale OK, OK. No offense. No offense. Bayer versus Tom Podhorný. Bayer přišel, předvedl suprový údery, dobrý údery, hodně silný, úplně stejně Tomáš Podhorný a tam bude mluvit odvaha a sebevědomí a schopnost a rychlost využít tu sílu, kterou do toho dají. Uh, Tomáš přišel na to pódium fakt jako velmi suverénně. Vysmátej a na Titan ten fight se obrovsky těším. To bude velká štipaná, bude to hodně bolet, je to box v malých rukavicích. To znamená, že tam bude možná i někde nějaká otevíračka, někde to asi bude týst a nebude to úplně příjemný. Nedej Bůh, aby tam byl nějaký zlomený nos při direktu. Možný to je, je to prostě box v malých rukavicích. Já osobně bych do toho asi jako úplně nešel, asi bych se trošičku bál. Jo, jenom box v malých rukavicích, ty prostě pí, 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 do hlavy a hotovo. Držím palce Tomášovi. Absolutně bez diskuze. Damir versus Kuťka. Damir Chorvat. Hele, když jsem mu koukal na Instagram, vypadalo to zajímavě. Když jsem ho viděl tady na pódiu, tak jsem si říkal, no tak ryb. No ale ono zase na druhé straně. Kuťka taky nepředvedl nic úchvatného, nic zázračného, žádný sekec, takže... Co na to říct? Nic, no na to nejde nic moc říct, to je prostě... Ať to dopadne, jak to dopadne, držím palce stejně Damirovi. Já kuťku nemám rád. Tadík, Baby Boy versus Fajne. Teda, pardon, Tadeáš, Gangsta Boy, mi to nejde přes pisky. Tadík, Baby Boy versus Fajne. Fajne má navrh, no. Fajne vypadá připravený, dal do toho hodně, zhubnul všechno. Tadík předvedl co? Velkou tušku, bez ořezávátka. Prostě jenom tušku. Ne do špičky, jenom tušku. Nic, prostě. Nic, jako nada, zero, nic. Kocián versus Snakes je vidět, že kocián do toho dal hodně. Mrtě, Snakes, nic. Nic. Tam nebyla ani snaha, takový ty. <laughs> to stává vždycky hroznou srandu. Na kociánovi bylo vidět, že je zabalený, že má nějakou sílu v úderu. A myslím si, že při troše snahy od Kociána prostě minimálně na dva kleše by mohl přebrat Snakesovu úlohu toho dvorního šaška. Jo? Ale líbilo se mně to, že do té přípravy fakt šel dost drsně a předvedl si myslím hodně zajímavý, hodně zajímavý nástřel toho, jak by to mohlo vypadat. Rozhodně mnohem, mnohem zajímavější než Snakes. Taxikár versus Benda. Taxikár měl velký keci, ale myslím si, že Benda má navrh. Jo, taxikár nepředvedl nic moc, protože mu nedošel někdo s lapama a ty stínové e, stínový údery byly takový hluchý, ty byly takový slepý, ty stínový údery, jo. Předvedl pár kliků, které byly takový jako hodně odrbaný, i když s odrazem. Co se týká Karlose Bendy, tak ten si z pódia odnesl Filipa Grznára. Jestli nechtěl deklasovat taxikára nebo nechtěl flexit, Nevím. Každopádně mě ten bandův styl tady, tady s tím jakože na plumu aj taj tak trošičko jako nesedí, no. Ne, ne, nemám to rád, ale OK, cajk, jako, myslím si, že tady prostě nebude úplně o čem. Jo? Já teda tak si fandit, protože taky bandu úplně nemusím, ale tady to bude fandění nejspíš úplně do prázdna. Sandro Mikulášek Baba Jaga Sandro předvedl Méně než jsem čekal, že předvede. Mikulášek předvedl takový default, pěkně se na to koukalo, u obou dvou se na to pěkně koukalo, ale u e, toho Sandra jsem čekal něco jako víc, když už jako umí, když víš, že umí, tak jsem čekal něco víc, že se do toho víc položí, do toho mediálního tréninku nepoložil. Ale jako nebojím se, asi se nebojím, že by to šlo do druhého, na tož tak do třetího kola. Babu jaku mám rád, takže pane Mikulášek, držím pěstí. Není potřeba držet pěstí, ať máš štěstí. Prostě, hej, hej, fan, užijte si to, kluci. Toto bude dobrý máč a bude takový víc, jako bych řekl, napodívanou a na vyřvání se a na fandění, než na to, že by to byl jako opravdický dead match. Ne, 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 nebude, jo. Toto bude víc takový jako fanouškovský match a těším se na to. Fakt se na to těším. Žralok, který zastupuje Čonyho, Versus datel. Co na to mám říct? Co na to mám říct? OK, datel nepředvedl vůbec nic. Špatný údery, nekrytý, e, otevřený, e, nepřesný údery. E, nikdy jsem si takhle ještě nevšiml, že by byl datel až tak marný. Že za ty dva roky, co dělá, co se tady věnuje bojovým sportům a co se plazí po kleši se vlastně nenaučil vůbec nic jako úplnou tušku. Sorry, sorry, prostě je to můj názor. Žralok předvedl velkou agilitu. Mě docela fascinuje, jak je ten borec velký, nasvalený, jak je agilní. Jak je prostě, už, už, jo, přemety, podmety, námety, zámety a výmety. Takže Žraloku, hele, foukni tam něco, aby tě random na halu nevypnul, tak jako ty rendise a běž do něj. Nemám tě rád, ale držím ti vole, oba dva palce. <laughs> ne, co na to, na to nejde prostě nic říct, OK, OK, dobrý, další. Myšami uh, Miša vs. problém versus Hanka Krutohanka. Obě dvě holky předvedly. Dravost, pěkný údery, silný údery v tom mediálním tréninku. Tady já sice Myšu nemusím, fakt jako mě prostě nepobavila minulé uh, nesedla mi, ale na druhé straně si myslím, že Hanka to rozhodně nemá vyhraný takhle, s maličkem v nose. Absolutně vůbec. Absolutně, totálně vůbec. To nebude jednoduchý. To nebude pro ně jednoduchý. A bude to pěkný. Teď, co jsem viděl na tom mediálním tréninku, říkal jsem, že se na to netěším, ale těším se i na jejich zápas. Jakože, jo, jo, vypadalo to fakt pěkně a vypadají, ty holky vypadají, že jsou nejlíp připravený ze všech bojovníků. A dobře, mimo Mikuláška. Nebo ne? A poslední, ten nejzajímavější zápas večera, nebo ten nejhlavnější zápas večera, Grznár versus Dynamo. Grznár si vzal na lapování Karlo Semendu, nečekaně si ho taky vodne z pódia. Kdo by čekal něco jiného, tak je blázen. Kluci se mají rádi a já jim to přeju. Hele, v každém věku a mezi všemi pohlavími kvete láska, takže oba dva palečky nahoru. A Dynamo. Dynamo předvedl velmi dobrou dynamiku. Byl fakt dynamický. Dynamo sršela z něho energie, tak jak to má být. A myslím si, že grzny vyfinář, radiátor se, a mistr chemik vlastně ještě pozor, na nejlepší dřepař na světě, tak se pěkně zapotí, jestli bude chtít dosáhnout nějakého výsledku. Dynamo vydržím palce. A to jenom proto, Jenom proto a hlavně proto, nejenom proto, ale hlavně proto, že při Beforeu e, radiátor řekl, že tady chce e, německý větrník. To jako ho u mě dost deklasovalo. Ale i tak jsem předtím držel Dynamovi palce, teď mu je držím o kousek víc. Vy přijďte za náma live na Twitch. V sobotu samozřejmě se budeme společně dívat a komentovat. A Gala Večer, Clash of the Stars, na YouTube budete odběr, like a sdílejte tohleto video a čekněte mi kofi. Za každou podporu budu neskutečně vděčný, já se s váma loučím, mějte se co nejlíp. Čus!